Takže jo lidi, já se zdravím než rád. Dneska je to zase City 5. Omlouvám se, že jsou dva díly za sebou, ale nevěděl jsem, či vám natočit další video a další prý hodně chtěli i z Karel Bota. Kámoš, takže jdeme na to. Takže jdeme dát play. A co mi psala kámoška pod video, nebo kámoška, faninka pod video, tak psala, abych pojmenoval město, jo, no město, jak jsem říkal v tom minulém videu, tak řekl, abych udělal jednu věc. A tu, abych dal jméno města Joška a Josef YouTube. To dneska uděláme, nebojte, a já to tam tady nějak nastavu ještě nějak. A jinak neuvěřitelně tam bylo 16 lajků, já tomu pořád lidi nemůžu uvěřit. Já mám strašně za to moc děkuju. Doufám, že někdy dosáhneme i těch 300 liberatulů, strašně bych byl rád, kdyby jsme to fakt dokázali, vy a my. Samozřejmě ano, omlouvám se, že nejsou prostě stříhací videa, ale jak jste zjistili na video, tak jsem to říkal, takže byste to měli chápat. Tak. Tak. Tady bych takhle udělal cestu. Tak takhle nějak. Jo, já teďka odrace nebudu. Vlastně, co potřebujeme? Zatím nic. Minule, jak jsem chtěl, tak jsme chtěli udělat tady ty jenom ty free, takže ty na ty se dneska doufám vrhnem. Na tyhle baráky možná, kdybychom dali teďka jednu sem, to by asi nevadilo, co? Když dáme takhle. Jo, dáme to takhle. Tak, máme teda tady ten, nějaký ten kostel. A i oni budou rádi samozřejmě. A teď to trošku zrychlíme. A trošku vyděláme i penízku. Tak, někdy vám ukážu moje velké město, které mám. Je to docela s tím teďka problémy. Co je tady, tak. A tady když tak dáme... Tady dáme ještě tak obyvatele. Ještě nějaké. Tak, už se staví baráčky. Už by to chtělo ale trošku zrůst, takže tady budeme muset někde dát park. Nějaký. Stačí nám pro dvou. Takže vlastně kam... Mě fakt tato série strašně baví z toho Sims, protože mě Sims fakt jako baví. A řekli jsme si, doufám, no a tady je ten hluk, vidíte, že fakt když dáte tady hodně toho, tak to je pak tady hluk. Což pak já jsem nechtěl, tak nedá se nic dělat. Tak já to tady dám sem, nedá se nic dělat. Budu muset dát sem, aby to tady tak nějak vynikalo a... teďka to říká, že vlastně musíme postavit komereční. Jop. Takže postavíme ještě komereční. Pardon, nevím, jak se to říká. Asi bych to tady nějak otočil možná. Takhle bych to nějak, jako tady hned bych to otočil. Já to můžu takhle potom. Jo, to tady takhle můžu jenom maximálně tak udělat, ale... Jo, dobře, tak já to udělám takhle, tak, tady uděláme takovou zatáčku a dáme tady rezidenční zóny, protože o to se hodně psalo, tak, nebo říkalo, obyvatelé to chtěli, je, teďka jsem doufal nic neudělal špatně, no, dobré. Tak, když se to nebude načítat za chvilku, už se tady staví baráky a takhle, tady, ale tady, ale tady jsou krámy, teď to tady, Nevím, nevím. Dneska plánujeme vydat aspoň jedno video teda ze Sims 5, protože vás strašně bavilo. Jo, a asi vás to nevadí, že když jsou dva takhle díly za sebou. Teďka dělám hodně dva díly za sebou, protože prostě... Jo, nevím z čeho natočit, když nevím z čeho natočit video a tak to prostě nejde. A otevřelo se nám house ten a takhle no. Takže se nám otevřelo jakoby kasino. A teďka potřeba i s lékařstvím, ale... Můžeme postavit velké. On to je hlavně za free. My jsme mohli dát někam, kde úplně... Nechceme úplně, ale to... Tak. Posíme mi tady už sanitky, ale... Jako nemuseli jsme tady dělat takovou velkou. Ale tak nevadí, čím víc, tím líp, samozřejmě. Jo, ono to je teda všechno, jo, to je jenom prostě jako sanitka.
Tam prostě americká klinika. Dalo by se řečeno. Vlastně, když nemáte nic po ruce, tak prostě tady to jasný, už to chápu. No tak a my budeme třeba spíše sanitky, takže budeme muset počkat, až se nám vydělají peníze. Já vím, já už, oni nejsou rádi, když jasný, no tak to zase jako úplně chápu. Kdyby vám jako někdo zničil nemocnice, musíte jít někam pryč, tak to jaj už jedno umrtí, ale já nestíhám úplně jako šetřit tolik peněz. Teďka omlouvám se, ale budu muset zvýšit hodnotu peněz, aby mi zvedali co nejrychlejš. Aby, no vidíte, už to jede. A tady prostě musím dát tu na léčení. Takže teďka, prosím vás, omlouvám se, ale musím zvednout teďka strašně výdaje. Já vím, že mi to teďka psát, že je strašně velký to, ale to budu muset znížit, no. Ale prostě já potřebuji ty peníze, že jo? Já se zase chtěji úplně znížit, že jo? Tak aspoň takhle, no. Stačí. Jak velký, když to není velký? Víte, ani to není, nejsou velké výdaje. Tak, hele, co tady chce? O, jasně, já za to tisícovku berem, ale nevím, jestli to opět tady dneska postavíme. Dneska by plánu to postavit všechno, ale nevím, no. Takže od... No ale, no jenom teďka budou chtít i odpadky, co? Že my budeme muset nejdřív udělat na odpady. Že ty budeme muset někde postavit, buď tady někde, ale... Bych tady udělal si cestu a udělal bych tady... ale teďka zase léčení nepotřebuji, zatím ale umřelo docela dost lidí, takže... Že budeme muset co dělat, tak. Tak, takhle to tady rozšířím. To mám trošku šířit dál dozadu. Nějak. Tak. Tak, konečně už máme tady i popeláře, takže nám tady budu už rozvážet i ty, takže už rychle pracuj teď. Vyděláváme taky nějaký peníze a kasíno, on to kasíno stojí 15 tisíc. Nevím, jestli mám na 15 tisíc jako. Tady zatím nepotřebujeme, třeba ještě 7 něco postavit. Pak tady ty blbosti budeme se postavit i tady. O, a tady bude ten kruáč, tady bude lidi, tady plánují udělat ten kruáč, jo? Tady už budu plánovat ten kruáč, jo? Takže... A jako budeme zase muset četřit, ale... Já vím, ale budu muset dát více výdajů. Vím. Pracuje se na tom, aby bylo více zaměstnanců, no jakoby těch peněz. Já nevím, že teďka budete psát, že to... Teďka tady udělám aspoň kruh. Já se nechci úplně utrácit, že jo, teďka jak jsme v tom blbém výdaju, tak... Já se mi nechce jako platit teďka za něco. Tak, už tady mám teda kruh, který bude vést vlastně dál. Tak, jak to je s elektřinou zatím? Ta je na hodně dobrých procentech a voda, ta je zatím taky dobře. Odpad je zatím na dobrým, ale ani nemáme, takže vás, jo, máme. Ani nevím, to z mnoho dílu si to ani nepamatuju. A tady máme teda náš ten kostel, který asi, jo, už nejsou rádi, za co? Že jsou velký daně, já vím, ale já potřebuji na ty hasiče a na ty nemocnice a takhle. Já vím, no, co teďka mám jako dělat? Jo, a tady můžu maximálně udělat jednu věc a to, že prostě tady můžu udělat takhle cestu, ale je. Prostě tady udělat někde cestu a prostě můžu tady udělat, já nevím, takhle cestu. Takhle bude víc obyvatelstva, tak jako... Prostě tady musím postavit prostě... Tak, aby to prostě bylo dobrý, no. No a my jsme tady vlastně řekli, že tady bude to nákupní centra tady. Tady budou nakupní centra, tady budou nakupní centra. A tady budou takový ty normální centra. Tak, tady bude taková ta... O, je.
udělat tam takovouhle odbočku. Obsud tady hned jako to, že jo, no jasný. Tak, tady ještě tady trošku zlepšíme tu dopravu, ať se neřekne. Tak, tady už budou ty obchody, tady už budou přesný marketing. To tady takhle uděláme, hop. Tak, se tady budou stavit i marketing. Jo, já tady dám ještě nějaký ten obchod. Jsme mohli dát sem. Blíž tohoto, ale nevadí. Tak, už tady můžete jako stavit nějaký baráky, co? Ještě tak by to chtěl jako zvětší baráky nějak. Close. Jestli to otevře, tak to bude fakt pohoda. Jo, my tady můžeme pak upravovat, jasné, my tady můžeme pak... Jo, dáme tady tohle. Lidi. Musíte pak stavět větší baráky, no jasné. Tak, teďka to je krásný, a tady pak budeme se to dělat ještě cestu nahoru. To všechno znám. Ne, nemusíš, no thanks, děkuji. Tak. Tak, už tady staví. No, už to tady nakupujou. Budou tady nakupovat. Lidi už to tady nakupujou, víte co? Vykupujou, nakupujou a jo. Tady je teda tohle, tady ta cesta, tady ta se mi strašně líbí. Strašně se mi líbí, jak to tady je udělané. I away. Away, ok. Tady je vlastně cesta, kde vlastně přijedou sem, že jo, tady to vyloží a docela jako... Jak se tam se skladem? Co málo ještě zatím, takže za ní nepotřebujeme. A mám už zase 11 tisíc. Trošku můžeme znížit zase ty daně. Zase se aspoň teda trošku uklidní z toho, že mají velký daně. A jo, teďka zase cože? Getting as boost in shops. Takže musíme udělat zase rezidenční zóny, jestli to dobře chápu. Asi hej. Tak. Tady vlastně bude pak ta nějaká další část. Tak, tady teďka budeme se tu dělat ale jinou věc. My tady budeme se tu dělat takhle část, která bude odbočovat sem, a druhá část, která bude odbočovat sem. Jo, a nevím, proč jsem to udělal tak debilně. Nevadí. Tak, tady tu část musíme zničit. Já to tady prostě chci jako takový... Už tady i chci, aby jsem zničil nějaký ty baráky, kvůli daním určitě. A teďka to napasovat tak, aby... No. Nevím, takhle asi. A tady to pak napojit. To je blbý, že on to takhle... tady to prostě neudělám, jo, já to budu muset... tady to prostě nenapojím, jo, takže já to budu muset... Takhle ano, takhle maximálně. A tady to pak tady to ještě napojit sem. No, tady to bych to jako takhle napojil a ono to bude vect, já nevím kam, třeba sem někam dozadu ještě. O, počkej, tady to trošku nevychází. To budu se zničit. A já už jeden dům uhořel. My nemáme pořád ty hasiče, co? Bych musel trošku zase dát více výdajů, ale to se dá, doufám, nějak změní. Tak. My fakt budeme potřebovat ty hasiče, protože vidíme, že těch požárů je zatím jeden. A problém je taky, že umírají i naši ty, ale zatím žádné zloděje nevidím. No a dobře. Tady teda je ten kruh, kde teda jezdí tady jak blázni. A jasný, že jsou zase jasný. Aha, tak to zase můžeme znížit to jedno aspoň. Zatím o... Dobře, tak dobře. Tak to znížíme o jedno ještě. Si obě nechci zkrachovat s tím, mám pěkně hoší. Co je za problém? Nejsou žádný shop. A ne, tornádo.
Ne, prosím. To je tornádo. Tak tam mi to jako nevadí. Tak to tornádo mi tady jako nevadí, no, když je tady to tornádo. Jo, tady to tornádo mi vůbec nevadí. Ale tornádo míří jako to k té vodě, takže když to nebude vadit, ty jaj. Vodní tornádo, lol, lidi. To vidím poprvé, že se takhle může dotknout to. Tak to je hustý, lidi. Zde teďka screenshot nebudu dávat, ale to je hezký. To bylo hezký. Naštěstí to nezasáhlo město, to jsem úplně jako... Já jsem si myslel, že jo, dole. A teďka bych musel tady to ještě taky nějak udělat. Tady to zničím. Bych musel ještě napojit. Protože to bude celá zajímavé. O, počkej, ne, on to zase bude stavit tady. Tak, tady zase budu se tak... Tak retardovaně napojování toto. Tak, takhle maximálně. No a teďka už to je takový OK. Teďka už bych to řekl, že to je v pohodě. Tak, tady dáme teda ty rezidenční zóny ještě. Tak. Jo. Tady ještě dáme nějaký ty obchodíky, že? Třeba ještě, aby tady to fakt jako bylo. Tak. Takže. Už tady budou stavět za chvilku. Už tady budou přijíždět. A stavět naše baráky! Tak. Už tady staví. Tak, už tady jezdí, už tady je obkruh, který vede pryč někam. Pak bude vec někam pryč. Někam pryč. Tak, tady prostě bude vec. Takhle pryč. Pryč, tak, takhle, jo, já si myslím, že to je v pohodě. Tady prostě takovou, tady prostě takový cesty, prostě takový, do toho centra, tady jako, je to zatím v pohodě, tady bychom pak mohli udělat tramvaj, že by jezdili jenom tady, jo, že by jezdili jenom po tej tý trase, jo, že by tady jezdili jenom tady, jo, že by třeba jezdili, já nevím, jo, že dám teďka plácnu, teďka dám prostě, že budou jezdit třeba tady, tak udělám tady prostě takovou cestu. Jo, takhle cestu a prostě to udělám okolo, jo. Takže teďka můžu udělat jednu věc a... Jo, ale ono zase bude zvětšování, takže budu muset udělat... Takhle. Zase úplně nechci utrácet, že jo, za ty peníze zase. Jako za ty peníze se to jako dá, ale... Se já úplně nechci úplně utrácet, že jo, ty zase ty peníze, že jo. Nejsou jenom jedny. No a teďka to už jenom napojit. Tak aspoň takhle to napojit. Zase je moc hard. To je zase hard napojení. No nic, tady to zatím necháme. Tady pak bude nějaká ta cesta nebo něco, tak já tady můžu dát aspoň ty markety aspoň. Co je to za problém? Shopy, no. Komereční, aha. Musím dát komereční, aha, já jsem nerozuměl. Tak, tady dáme ty další, že jo. Že vlastně tady to jenom tak nějak dáme zatím. Tady dáme ty byty tady, prostě tady bude taková obytná zóna zatím. Jo, a tady už tak komereční, aspoň takhle, a tady už dát tu obytnou. Tak. Už tady opak tady, když bude very very good. Tak, zatím to necháme takhle. Se to mohli obydlet i tady. O, teďka zaglo. Tak, a teďka když to teďka zrychlím, když to je zrychlené. Tak už budou jezdit i sem tady. Tady budou pak jezdit tramvaje. Jej. Tak. No problém, jasný. Zrovna není zatím žádný problém a hlavně ani s ničím, ale sanitku budeme potřebovat teďka. No nic, tady teda máme tu cestu. Kdyby jsme mohli mít nějaké věci, tady fakt... Tady je třeba tohle tornádo, jo? Tohle nás třeba napadlo. Tohle tornádo nás teďka napadlo, jo? Kdyby bylo třeba tady, že jo? Vedeme, pásu se. Ježiš, já jsem nechtěl! Ne, teďka bude do mého města, že? Ne. O, ale to je hezký.
Tak jo, necháme to být, když tak to tornádo, ale... Oh, to už je trošku velké tornádo, nechci nic říkat. Tak, tady celá to tornádo jede. Ale jo, už jde down. Tak jo, tak to nebylo teda moc dlouhé tornádo, ale já jsem ho nechtěl pustit, já jsem moment klikl na špatné tlačítko. Tady bude taková ta obytná zóna, tady bude pak cesta sem k té části toho města. Já bych mohl takhle, co? A jde co, to není špatný nápad. Takhle prostě najde se mi. Nic sebe tady cesta takhle nahoru. No a to už pak nějak vyřeší jinak. Víte, já si myslím, že tohle je taky dobrý, ta cesta tady. Tady jedna, tady tak, takhle. Dun dun dun, bla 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 bla. Přijede sem, zastaví a řekne, no, krásný, no. Takže takhle prostě přijede, dun, zastaví a prostě tady bude takhle cesta, víte co? Tady musí být takhle cesta. Jako dobrý, no, zakroucené jako blázen, že možná to i příště změníme, aby mohli jezdit hlavně do práce. Aby se ta kolona hlavně nedělala tady, že jo, oni tady budou jezdit do z práce. Omlám se, že teďka tady dělám nějaký divný zvuky. To je vždycky. Tak, jasný, takže teďka nám ukazuje tady, že prostě můžeme... budeme mít tady třeba tady ty, jo, a prostě to můžeš dát sem, dát climb a... No, je tam. No, takže asi tak. Tak. No, a než úplně začneme. Takže budeme muset zaplatit asi če, co? Potřebujeme spíš sanitky. Asi či nám jsou teďka úplně jako taky potřeba, ale... Ne, to tolik teďka. Co? No shopy, ale tak jako... To je strašně hoří, ale... To je strašně těžký. Těžký. Co? I didn't need the hound. A kde udělám více, no, rezidenčních zón. Ne. Tak, tady to takhle prodloužíme teda. Hodně. A uděláme to i tady, prostě takhle uděláme. Prostě tady uděláme takhle cestu. Uděláme tady takhle cestu. Cestu. Tak. Tak. Jo, dáme takhle. Tak uděláme rezidenční zóny, no. Tak, residence. A tady uděláme třeba obchody, pak. Je třeba dáme obchody. No, prostě tady je rezidenční, jo, tak... Rezidenční zóny, no, ale tak jako, já to nestíhám, nej, jako. Tak, už to tady staví. Tady je hezký obkruh, tady jsme udělali hezký obkruh do práce, kde tady jezděj. Vždycky budu jezdit tady, ale. Tady blbý, tady vidíte, že fakt, ježiš, vidíte. Ah. Vůbec to lidi není buklí, ne. To příště musíme udělat, protože... Ne, on takhle bude zabugovaný, no tak to budeme příště muset udělat, no. Jinak. Úplně jinak. No a my už máme na tu nemocnici, tak nemocnici uděláme hned jakoby... přímo někde tu. Ne, tak ne tu, ale tak... Třeba tady. Tady prostě uděláme nemocnici zatím, no, já si to udělal PD, byl mě, že jo, samozřejmě, bych nebyl já. A já ji zase dal úplně někam, kde tady nebudu moc dát ty že jo, mi to došlo, že jo, jasný. To tady uděláme aspoň dvě, no, ale uvidíme. Tak, takže to je lékárna, tohle tady, že už by tady měl jezdit sanitka.
Tak, už se tady budou léčit, už za chvilku jedou, už tam jede sanitka. Tak, už tady jezdíte tady kolony. Tady se budou kolony, takže jasný, no. Že prostě můžeme zase dát sanitku, dáme ošetřovnu, že jo, tady máme největší ošetřovnu, heal, plno, že jo, a vlastně my můžeme pak zavolat, jasný. Tak jo, můžeme jít teda zpátky do našeho města. Co potřebujeme ještě? Co potřebujeme ještě? Komereční. Dobře. Ty uděláme hnedka tady udělám další rezidenční zóny. Tady bude taková rezidence tady. Spojíme. No, já bych to asi nespojoval úplně. Tak, takhle, jo. Tak, jo, dostali jsme 1000, ani nevím za co. Tak, dáme tady. A ne, on to se zbude dělat tady ty blbosti. Tak, tady. Tak, si opět nechci utrácet všechny z té úspory, že jo. Ale já to tady komereční, co jsou tyhle ty. Tak, dáme tady tyhle. Tak. Jop, už tady jezdí. A co jste tady potřeboval? No. Tak, tady uděláme třeba cestu, že jo. Bez problému. Nevím, proč tady tak retardovaně jsem zase udělal tohle. Že tohle zničím. Tohle spojím. Tak. Tak, už mi budou jezdit i sem, bude to krásný. Tak, tady propojíme, že jo, tady, tak, prostě propojíme pedál. Tak, propojíme, že jo, samozřejmě. Tady propojíme. Tak, propojeno a tady to propojovat nebudem, tady to pak bude nějak propojeno. Tak, tady když tady napojíme takhle. Tak. Tak a prosím musíme tady ještě udělat tyhle komereční. Není. Tak, prostě tak, že jo. Já tady prostě víceméně velké baráky. Teď je hodně i o továrny. Hned se na to vrhneme. Tak, teďka uděláme. Na větší, což jsou tyhle. Dáme tady třeba sem. Tak, aby jsme mohli zvětšovat zase. Tak, už tady stavíme. A co tady vůbec je za problém? Komereční, já vím, ale... Jaký komereční? Jo, to možná tyhle myslel. Ne, ty obchody. Dobře, nevadí. Takže teď to můžeme takhle prodloužit. Bych to asi prodloužil. Zas. Samozřejmě takhle. Tak. Dobře, tak to trošku posunem. A teďka ta. Dobře. Teďka ta. Takhle, jo, prostě takhle udělat prostě cestu. No. Dalo by se říct. Že tady je vlastně komereční, tak. Tak a teďka tady udělat tum, tak. Takhle. Mě to prostě baví, fakt i ta hra mě strašně baví. Ale. Už tady jezdí auta. Posto zase tady rozjelo. Tady vidíte, trošku se to laguje, než jako tady už máme trošku. Jako musím uznat, že je fakt hodně. A teďka co to je? Hele, už se nám otevřela pěcku, kterou budeme potřebovat v budoucnu, takže 25, když jasný. OK, bereme. To ti přijmu. Což je něco jako, že musíme 250, no. Jako, možná kdybych měl více lidí, tak to by bylo úplně mega. Těžení a můžeme i... A vlastně můžeme teďka i těžit železo, pravděpodobně, ne,
Ore, teďka nevím, co ore, myslím, že... Co je za problém v zóně? No, tak tady dáme třeba tohle, že jo? No problémo, tak. Chci mi říct, proč, jo, dobrý. Tak. Takhle. A jaka to úplně rychle jede. Teďka. Zaměstnanci už. Ale. A už se tady bude stavět. Lidi, my máme jenom pár procent a i tak vidíte, kolik vyděláváme, sakra lidi. To je strašně moc. Ale teď si nestěžu na to, že by měli... Musíte ještě postavit co nejvíc. Jo, tak to je trošku docela dost, no. Ty továrny potřebuji dost, Tak to bude docela potřeba, no. Docela dost, no. Tak. Takhle. A hop. Hop. Zase aby mě jako prostor, že jo? Na to, na tu evoluci. No nic. Tak, dáme tady ještě nějaký strom nebo něco, aby to tady fakt měli jako rádi. No jo, už se staví, už se staví. Tak, se tady staví i... Jo, nic se nestaví. Tak. Tak, jo, zase oni tady bude... No, uvidíme, no. Jak to tady bude? A, elektřina, elektřina! Ta nám trošku teďka nepomohla úplně, ale teďka, když tam přidáme náš stroj, tak to bude úplně dobrý. Tak, už tady koupíme radši více strojů. Tak, už to pojede. Už to bude fakt čit. Tak, my tady pořád děláme takových peněz, vidíte, že jsme strašně moc v plusu. Ale pořád máme problém se zónou, pořád máme problém, že prostě je komerční, jo, že prostě není hodně zaměstnanců. My nic jako, co já s tím můžu dělat, nic. Tak. Tak, tady vlastně uděláme takovou jakoby cestu tady prostě k tomu tady prostě k tomu prostoru. Tak, hezky. Tak tady to takhle napojíme, to bude krásný městečko. Tak, už to se tady staví, ale teďka vyděláváme jiný penízky. Tak jo, my jdeme teďka koupit i policajty a hasiče. Takhle potřebujeme, víte co, potřebujeme tady policajty, hasiče a takhle. No nic, tak to tady houpsem. Kdybudeme pak dávat další věci. Jop, jop, co pak se ptáte na za informace, jasný. A ještě pak policajty a teďka nejsou vůbec potřeba. No nic, tak už je i policajt je potřeba, takže až vidíme na nějaký další peníze, tak to koupíme. Tak, já už tady můžu nějak tak ničit ty cesty. Stále nikdo nepotřebuje teďka. Tak, hop. Tak, další cesta, že jo, samozřejmě. Dobrý. Tak, už tady budou jezdit to kruháč, tady jezdí já. No ale tady už se to trošku je docela problém, že to hned vylepšíme. Lidi, teďka nevím, co jsem udělal za zvuk.
Mill Street. Tak. Škoda vylepšíme, ať je to trošku akustický. To tady úplně jezdí lidi. A nevím, co to dělám lidi za zvuky. Já se vůbec nechápu, jo lidi. Tak. Wow. Tady je to jako po másle. Tak. Ují, wow. Tak, už se tady nedostane, ale potřebujeme pořád ty lidi, no, do toho shopu, no. Teďka se staví, bude v pořádku. Tak, a my už tady můžeme stavit další naše staveniště. A teďka trošku toho luku je dost, ale já si myslím, že to je v pohodě. Tak. Tak já si myslím, že tady jako staví. Tady moc jako teďka plně nestaví, no. No. Tady se budeme mít na další věc, takže to je v pohodě. Lidi, víte, co je největší zajímavost? Jo, ale a už to tady, už dvě kriminály. Kriminálníci už to tady vyrabovali. Tak, počkáme, až nám vyděláme 30 tisíc. Šoupneme se mi policajnu. Policejní stanici už tady máme, takže to je krásný. A my strašně vyděláváme, jestli se nemím, strašně vyděláváme peněz teďka. Pravděpodobně. A pořád prostě lidi do toho, do shopu, no ale. Tak zatím to chvilku nechám. Nechám to chvilku působit a když tak to za chvilku zmizí. Tak. Tak je tady taky to plno. A on je problém, koukám, že oni nemají asi kam to dávat už. Vidíme, jak to je na tomhle skládka. Co je na ní? Je, pardon. Můžete mi říct, co se děje. Jo, aha, oni nemůžu spalovat. Tím pádem. Ne. Co se stalo? Čím se to? Jo, Jo, možná to je tím, že teďka to rychle neodvážím. To je možný. To je možný, no. To je ale pravda možná. To je možná pravda. A teďka tady jenom dám něco. Já nemůžu dát jedině. Tak, teďka už by to mělo rozvážit ohně rychlejš, pravděpodobně. Kolik natáčíme minut? Wow, počkat lidi. My už natáčíme skoro 40 minut. Jo, to jsem si skoro nevšim. Takže. Dneska to tady zapíchnem a ještě, pardon. Zapomněl jsem na to jméno. Takže Joška. A Josef Jt, tak. Takže máme nové jméno, je to Joška. Josef Jt. Díky, že se zapojila. Na ty devět, díky, že jsi napsala, jak by mohlo být jméno pro tohle město. A já to už dneska ukončím. A jdu si uchotnat tuhletu sušenku. A co jsme dneska udělali, takže si to dneska ještě seberem, já mám tady, co tady po mně chce, jasný, dobře. Jasné. Tak jo, ale to už příště udělám v příštím díle. Ještě se podívám, co tady chtějí po mně v policejně. A už tady si stěžou. To už taky není dobrý, no. No nic, tak určitě policie to ještě dneska uděláme. Tak jo, já děkuji, že jste si zhledli dnešní video a budu rád, když necháte like, protože bude sdílení. A doufám, že vás tato série bude pořád a pořád bavit. Koukám, že tady je největší kolona, takže to příště musíme vyřešit. Ale já už to prodlužovat nebudu, já se s vámi loučím, vlastně kdy. Ahoj!